in other session. If you would like to join online session, would like to join it, it's enough to just choose the break room and pick one of those. Okay, another announcement I have at the beginning, it is related to this conference and we would like to know your opinion. We prepare a survey for you where you can express your evaluation. We would like to know your what do you think about or this program, how you feel, what you gain knowledge, and we are also there are some few questions at the end, very important for us because we are thinking what to do in the future, so we would like to know your opinion for that. Rebecca right now is sharing with you this survey. If you will have a time, please fill it up during this workshop session and leave it even give it even to me or Rebecca. Okay, so thank you. Thank you, Rebecca, that you will do this. And I would like to start this session with a word of prayer. Let's pray. Dear Jesus, we are so thankful that you gave us another day, the last day of the conference. We are impressed with all the knowledge we already gained. Thank you that you give, that you inspire all speakers. Please be also with Jirka or Simon in the other room, so that this cultivation of our hearts will continue in your power. Please give us the wisdom and also give us courage and the way of thinking that we can implement this knowledge in our ordinary lives. Thank you for that in the name of Jesus. Amen. Okay, Jirka, now it's your turn. Já bych chtěl poděkovat Pánu Bohu za to krásné prostředí tady. I would like to thank our God for beautiful weather around us. Poprvé jsem tady byl, když TGM bylo v počátcích. First time I was here when TGM was at the beginning, early beginnings. A za ty roky se to tu hodně změnilo. And with, after those years, within those years, this was the, I see so many changes. Here. A taky určitě děkujeme za tu možnost tu být a za to, že i letos může být evropská konference. I'm so grateful that we can be here in this place this year and we can organize this conference, agriculture conference this year. V České republice jsme měli již tři československé. In Czech Republic we already had three agricultural conferences. A Czechoslovakian one. A tak se tam lépe připravuje ta přednáška, protože víme, co bylo. And it's okay to it's kind of easier to prepare for that presentation because we know what it was presented already. A od těch základů děláme přednášky podrobnější a do jiných oblastí. Mm-hmm. And once we set the basis of the knowledge, we try to explore those presentation and try to also cover different parts of subjects. A tak příprava na evropskou konferenci je trošku těžší, protože za prvé neznáme příspěvky ostatních. When we prepare this when I prepare for this conference, it was a little bit harder because I didn't know what other will talk about it. A neznáme znalosti druhých. Don't know each other, we don't know knowledge of each other. A tak v každé mé přednášce se snažím od toho základu jít do nějakých zajímavých oblastí. And in each presentation I would like to share the knowledge that from the basis I try to go further into more details. Na minulé konferenci jsem si všiml, že John Deisinger, já a ostatní jsme měli takový trochu podobná témata. Last conference I saw that John Deisinger and others, including me, myself, we had sometimes we touched similar topics. A vnímal jsem, že to tak Pán Bůh jakoby nás vedl k tomu, aby jsme určitou oblast se zabývali. And I felt that God led this so we can cover similar topics. A tuto konferenci vnímám také o organické hmotě, ale hlavně o mikroorganismech. And for this conference I have also the same impression that we are focusing on organic matter and also on microorganisms in the soils.
Takže má přednáška bude o životě v půdě, o mikroorganismech. So my presentation will be about living soil, about microorganism in the soil. A nebude tam zobrazena až tak ta zdravotní funkce půdy pro člověka. There will be no stress, the topic that is related to health aspect, human health aspect from the soil will not be covered. Protože velice pěknou a obsáhlou a vyčerpávající přednášku měl Ingo Stocker. Because the presentation related to that topic was very comprehensively done by Ingo Stocker yesterday afternoon. Pán Bůh nás obdařil půdou. God gave us the soil. A na ní teprve, do ní teprve zasel semena a dal zrůst rostlinám. And he put seeds into it and let them grow. A tak půda je pro nás velice významný prostředek. So the soil is very important tool for us. K obživě a vůbec života na zemi. For nutrition and for any life on earth. A je to tak složitý systém, and it's so complex system, že bychom o něho měli řádně se starat a pečovat. That we should very carefully take care of it and maintain it. V pátek jsme si něco říkali o tom, že ta půda je živá. On Friday we talk about the living soil, it's a living organism. A že úrodnost půdy se měří tím, kolik, jak je, jak velký je tam ten život a rozmanitý. And the soil fertility is measured by that measures. A nazvali jsme půdu, že se přirovnává ta kvalita půdy termínu zdravá půda. And we start to call this type of life, we start to call it like a living soil. A když je zdravá půda, tak soil, pak soil dává předpoklad a podmínky pro život těch různých mikroorganismů. And once the soil is healthy, it allows other organisms to thrive, to prosper, to flourish. Pro mikroorganismy, zvířata, rostliny, for člověka. For microorganisms, animals, human. Když mám přednášku, when I have a presentation, tak lecture, posluchačů zeptám, jak vznikla půda. I ask listeners how the soil was created. A dám jim tenhle ten slide. And I give them this slide. A oni si to přečtou. And they read it. Já se omlouvám, mnohdy ta angličtina je jen přes Google. I'm sorry, this English not the perfect one. Was mostly translated by Google Takže Translator. Takže má otázka je, jak vznikla půda. But my question is how the soil was created. Většinou lidé mlčí, ale pak si to přečtou a they read. Zvednou ruku. Usually the people are silent, but they read it, and after that they raise hands. A řeknou, no, and say, vy se asi stydíte. Maybe you are shy. A tak řeknou, zvětrávání matečné horniny. And they say, when the primary, primary rock at the bottom, just get weathered. Yeah, parent rock, okay. Parent rock, just get weathered. A já vždycky při přednášce chci, aby lidé začali přemýšlet. And I always ask people, I try to let people to think about it. Aby se vymanili z toho, co někde slyšeli. So they don't just rely on information that they heard before. A tak jim říkám, skutečně? Is it really z matečné horniny? From the parent rock? A ukážu jim tenhle obrázek. And I show them this image. A má další otázka je, and my other question is, kde jsou ty stovky metrů té půdy? Where are those hundreds meters of soil?
prvohory, druhohory, třetí hory, čtvrtohory. No, from historical ages, like I don't know. From všichni myslí, from hundreds že millions of stará. Years and few hundreds of millions and other millions and so because each layer or each this stage has some kind of layer rock, you know, but which means every layer rock is supposed to have a soil, rock soil, rock soil, rock soil. So where is the soil? Kde je? Where it is? We podíváme se. When we take a look outside, and we take a look at the. A pak tyhle ty vrstvy. Cut of the soil, and we see only those layers, and rocks, many rocks, of course. A matečná hornina je někde dole, tak and kde? And the parent rock is always at the bottom. A když se podíváme, tak je ten horizont silně ovlivněn počasím. And we see that the top is very influenced by weather. A čím jdeme níž, tak lower we go. Tak se ptám, jak zvětrává ta matečná hornina. What's the weathering of the where is the weathering of the parent rock? Trochu jsme odbočili. Okay, we switch a little bit. A já jim řeknu, no, půda takhle nevznikla. Which means soil doesn't was not made that way. Půdu dal Pán Bůh, takhle to God stvořil. Creates soil. A kromě toho byla potopa. And besides that, of that, there was a huge flood. Protože kdyby to tak bylo, tak by jsme měli půdu všude a 100 metrů půdy, nebo kilometr because půdy. Because if there would be no flood, we will have kilometers of soil. A pak je otázka, proč tady je pěkná půda. And the question is a why kilometr tam je kamenitá půda. Here is very nice, beautiful, fertile soil and few meters further there is a rocky soil. A tak odpověď je, ano, Pán Bůh všechno stvořil dobře, ale byla potopa. And so I give answer, yeah, everything was perfect, but there was a flood. Ukážu jim na Grand Canyon. I show them Grand Canyon. Kde je ta půda? Where is the soil? Jsou tam písky, kameny. There is only rock and sand. A tohoto využívám také při přednášce, jak vybrat pozemek. And this is this I use also at the presentation related to how to pick the land. Podívají se na terén a představí si, jak ta voda mohla. They take a look at the terrain and they have to imagine how the water flow, where it flows. And then you can evaluate or expect. A když byla potopa, tak také marinní fosílie se nachází v Himalájích. So všechno bylo pod vodou. Because there was a flood, even fossils we have up on the highest mountains of the earth. Takže so, vrátíme se k našemu tématu. Let's go back to our topic. Máme tu složení půdy. This is consists components of the soil. A nás je tam vzduch, voda, minerální látky. Water, air, mineral matter. A nás zajímá ten trojúhelníček. And we are interesting about this small piece of the pie. To je organická hmota. It's organic matter. A s ní jsou tam organismy, 10%. And 10% of this organic matter are organisms. Kořeny 10%. There are 10% of this organic matter. A ten zbytek je 80%. And the rest of organic matter is the rest. Organická látka. It's organic matter which was decomposed. A tady je podobný graf. This is similar diagram. Ten je podobný, ale máme tam ještě tu rozdělený ten edafon, ty půdní organismy na mikro, makro, mezo, mega. But this edafon, which means living organisms, it's also divided into several parts. You have bacteria, you have it's a microfauna or mesofauna or macrofauna, and there are also fungi. Yeah. A naše pozornost bude zaměřena na ty, kterých je tam nejvíc.
And we will take a look at the organic matter living edaphone, which is the most abundant. A to jsou and those are bacteria. Bakterie actinomycety. And actinomycetide. Actinomycetide. A fungi. And fungi at the same time, yeah. So thick water belongs to that. Nejdůležitější funkce organických látek v půdě. The most important function of organic matter in the soil is the title. Takže ta organická hmota uvolňuje při své mineralizaci při působení mikroorganismu velké množství živin. Organic matter release lots of nutrients to the soil. Organická látka se podílí s jílem na tom půdním sorbčním komplexu. Organic matter together with clay, creates this complex humus organic clay complex, sorptive complex. Huminové látky jako organické látky podporují, ovlivňují ten strukturní stav půdy. Humic substance also reflects support or a part living part of this matter. A bavili jsme se také v pátek o extrémních půdách, buď písčitých nebo jílovitých. And we talk about on Friday about extreme soil like sandy soil or clay soil. A ta organická hmota značně zlepšuje ten jejich stav fyzikální. And this organic matter very significantly improves physical property of those both soils. Při rozkladu se uvolňuje velké množství kysličníku uhličitého. When the organic matter is decomposed, lots of CO2 is released. A ten umožňuje mineralizaci těch látek v půdě. And this allows the CO2 allows mineralization of in the soil. A ta organická hmota je zdrojem živin pro ty primární organismy. And in that case organic matter is food for microorganisms. A ty huminové látky mají také vliv na nebo chrání ty kořeny a ovlivňují rozvoj toho kořenového systému. And the humid substances also protects the roots of the plants and helps to flourish. Takže když organisms in the soil. Přijdeme na do zahrady. So when we come to the garden. Jako například zde zahrada v Country Lifeu. So when we go to the garden, for example, here in Country Life Garden, tak si myslíme, že ten život je ti dva lidé tam na tom poli. We think that life is only those two people on the field. Maximálně hmyz a pavouci na půdě. Few spiders and some other insects. Ale podle toho grafu my víme, že ten hlavní život je to, co my nevidíme. But according to previous diagrams, we know that the main life is something what we don't see. A to, co my nevidíme, je velice rozmanité a bohaté. And this what we don't see is very diverse. A je to velká biodiverzita. This is very big biodiversity. Takže Rastě vám teď řekne, co tam všechno žije. Okay, I supposed to tell you what everything is living in the soil. Že je to velké množství. it's too much, too many. There are too many organisms. Oh, you can read it. Like, for example, 50 kilometers of mycelia, 500 and more species of fungi. So bacteria, for example, 100 billions of bacteria, and which means almost 10,000 species of bacteria. Wow. Plants, 500 meters of roots. A tak dále, a tak dále. Ten species and so on and so on. Ale důležité, vidíte opět, jsou ty bakterie a houby. But again, you can see that the most important or the most comfortable are bacteria and fungi. Mikroorganismy v půdě se různě dělí. There's a question. Can we ask a question? Question? Yeah.
Can you go back? Yeah, Moses. Yeah, could be. Moses. Yeah, Moses and Moses. Okay. Sa pýtala, že či sa tam... Aha, sa pýtala, či sa tam nejaké myši alebo vodavci. Žáli, že sú tam nejaké zemlí. Jo, to je ten makroedafón. Yeah, it's a makro fauna, edafón. Yeah. Makro. Takže tady máme to dělení mikro, makro, mikro. Here is again the same composition of the fauna, which means which is micro micro megafauna, which is consists of microflora, microflora, microfauna, and meso megafauna, microorganism that are size of, you can see it like 0.2 up to 2 millimeters and so on. So there are lots of others, different types of organisms. A pak je to podle toho, jak se živí. And we also distinguish them according to how they live. To jsou ty trofické vztahy. Those are the trophic relationships. Jsou to autotrofní. Like, what does it mean, autotrofní? Autotrofní. To Bčko. I see, but I don't know how to translate it. is it trophy, trophy? Autotrof organism. Ale že či to je jako, že sám sa pojedá, alebo... Ne, autotrofní jsou ty, které se živí minerálními látkami. Okay, those autotroph means that they are living from the minerals of the soil. Saprotrofní. Saprotrophs, they live from what? Ty se živí zbytky té organické hmoty. They live from the dead organic matter. Fitofágové. Phytophags, they are living from the plants. Se živí from the plants, phyto, yeah. A pak zoofágové, ty se živí třeba těmi živočichy a mikroorganismy. Yeah, yeah. So the third part is organisms that live from other organisms. A pak jsou různé organismy podle toho, jak v kterém profilu žijí, jestli žijí na povrchu, pod, jestli... And there are other also distinguish groups according to where they live, at the top of the soil or somewhere in the middle or far at the bottom. A jestli tam žijí celý život nebo jenom... Or if they live there only certain part of their lives, or they live there all their lives. So yeah, there are so many Tady je podobná groups. Tabulka. Similar group, a similar diagram about those microfauns, microflores. A tahle tabulka chce říct, kolik je tam na jednom hektaru kilogram. And this table shows you how many kilograms we can expect in within one hectare of the soil, 100 by 100 meters. Takže opět vaši pozornost se zaměří na bakterie, actinomycety. When take a look, please pay attention to bacteria and aminocytes. 10 000 kilo na hektar. Almost 10,000 kilograms, which means 10 tons within in one hectare. A houby 10 000. Fungi, something similar, 10,000 kilograms, which is 10 tons. Takže vidíme, že bakterie, actinomycety a houby hrají velmi důležitou roli. So we see that bacteria and actinomycetae and fungi plays very important part of the... A proto jich tam také tolik. Soil. And that's why we have so many of them. A když se podíváme, tak je to 28 tun. When we summarize all organisms into the together within one hectare, it's 28,000 or 28 tons. A je to skoro stejné množství. Almost the same amount. Kolik vy sklidíte úrody z toho pole? It's probably the same amount of the products that you take from the land. Tak až pojedete z pole. S bramborama. So next time when you go back from a field with a potato, tak si můžete říct takové množství tam je. You can say, wow, this amount of organisms are in the soil. Tahle tabulka je zase obdobná a chce říct, jak obrovské množství
těch mikroorganismů v té půdě žije. Yeah, this is a similar table and again explain how many microorganisms lives in the soil. Live. V jednom gramu žije 10 na 9. In 1 gram we have 10 to the power of 9 bacterias, like a number of bacterias, which is huge. Tady máte pro představu 1 milimetr. This is, for example, 1 millimeter bar at the top of the image. Vpravo je lidský vlas. On the left, on the right, there is a human hair, the thickness of the human hair. A tady máme takový přehled, jak to v té přírodě Pán Bůh udělal. And this is kind of overview how God creates the order in the soil. A v duchu proroctví máme napsáno, že všechno bylo stvořeno, aby spolupracovalo. And in the spirit of prophecy we have a quote that everything was created in order to cooperate. Aby to byl jeden pro druhého. So one is for the other. Yeah. A každý svou práci, aby přispíval tomu celku. And everybody kind of contribute to the total outcome. Takže v tom obrázku my můžeme vidět, že oxid uhličitý plus sluneční energie. Mm-hmm. So we can see that carbon dioxide and solar energy gets together. Plus výživa. Plus nutrients from. Vzniká organická hmota. We create, it creates organic matter. A té se chopí ti primární konzumenti. And the primary consumers jako eat it. Jsou právě ty bakterie a houby. Bacteria and fungi. A ty tu organickou hmotu začnou rozkládat. They decompose this organic matter. A to všechno je zdrojem pro ty sekundární konzumenty. And everything is a source for secondary consumers. A consumers. To zase je pro ty další konzumenty. And those are again for the other consumers. Ale každá ta úroveň přispívá. But every time they switch to another level, the organic matter is, or energy is transformed to another level. It just kind of support release of nutrients every Takže time. Přispívá k tomu zdravému růstu těch rostlin. Which means it is helping healthy grow for plants. Tady je jakoby ten obrázek trošku z jiného úhlu pohledu. This image is from other point of view. A zase jsou to ti primární konzumenti, sekundární. With primary, secondary consumers. Takovou trošku výjimku tvoří exception is žížaly worms or earthworms, které ostatní jsou závislí na těch bakteriích a everybody houbách. Else is dependent on bacteria and fungi, ale žížala si zatáhne svůj lísteček do země. Mm-hmm. But earthworm just take, for example, leaves from outside and bring it down to the earth. Jo, tady je to ta šipka, že jde přímo z organické hmoty. So go directly from organic matter directly to earthworm. Takže tady yeah. Je to ve větším. The same, bigger. Opět podobný obrázek. Again, similar image. A vidíme tam ty vzájemné vztahy, jak and spolu. We can see, complex interrelationships between those groups. Takže jaké jsou ty nejvýznamnější funkce těch mikroorganismů v půdě? So what are the most important function of microorganisms in the soil? Takže rozkládá tu organickou hmotu, kterou my tam mm-hmm. zapravíme. It decompose organic matter in the soil. Dekompozice, to znamená přemístění té hmoty a živin. Mm-hmm. It's decomposition means kind of moving this nutrient somewhere else or in different stage to different stage. Například zatahuje listy nebo yeah, for example, it means also that earthworms, for example, move those organic matter within the soil. Vytváří se strukturní agregáty.
It creates structural aggregates in the soil. A tím se vytváří ta drobtovitá struktura. And because of that, the aggregates are formed in the soil. Very important. Uvolňují se ty minerální živiny. Mineral nutrients are released. Zadržují živiny v půdě ve svých tělech. Třeba. In their body is hold the nutrient of the soil, so it stay there, doesn't leach out. A také hlavně dusíkaté látky. And very specially nitrogen compounds stay in the soil. Mají také detoxikační účinky. Those nitrogen substances also have a detoxicative function. A v pátek jsme také slyšeli, že mají i další antibakteriální a tak dále. On Friday we also heard that they have antibiotics function and some other function related to health. Tenhle ten obrázek ukazuje this image shows you možnosti tvoření těch struktur v půdě. The way how the structure, the aggregates are created in the soil. Zapojení různých zbytků organických a těch mikroorganismů. So it's a combination of the soil, organic matter, decomposed organic matter and microorganisms. První obrázek the first image. Kořen a houbové mycelium. It's a roof and mycelia of fungi. Pak jsou hyfy, bakterie a jílovité částice. And then there you have a clay particles and again hyphae. Huminová látka, jílové částice. Then you have a humid matter in a smaller scale and clay particles, small clay particles. A jsou to ty zbytky těch mikroorganismů a and those are residues from microorganisms. A pak je and the last jílový image, koloid a cementační látka. It's a clay colloid and some pojivy. Cement, the binder, matter that binds these together. Mikroorganismy v půdě jsou jakoby všude. Microorganisms in the soil are everywhere. Ale pro nás je významný to, že se soustředí kolem kořenu nejvíce. But for us it's very important that it's kind of get concentrated around the roots. Takže tenhle ten obrázek nám to ukazuje. This image shows you that. Je tam kořen. You have a root. A u něho jsou bakterie. Close to that root is there are bacteria. A ty bakterie můžou být, které poutají ten vzdušný dusík. And those bacteria could be the one that bind nitrogen from air. A pak jsou tam mykorhizní. Then do you have a mycorrhizal? A ty mají ty hyphy. Fungi, of course, and they have a hyphae. They have a hypha, the roots of fungi. Takže vytváří takovou spolupráci, symbiózu. So they create a symbiosis with the plant. Rostlinou. Yeah, with the plant. Tady vidíme, tahle tabulka ukazuje, this table shows nejvíce mikroorganismů je na povrchu nebo pod povrchem půdy. The most the majority of microorganisms are in a shallow layer, just under the a čím jdeme hloubš, surface. Tak tím je jich méně. And further we go, the less microorganisms we have. A protože nejvíce jich pod povrchem. And because the most the majority is under the surface. Tak jsme si v pátek říkali, aby jsme dávali pozor na to, jak kultivujeme půdu. Yeah, on Friday we talk about that we have to be very careful how we treat the surface. A že povrch té půdy můžeme zakrývat mulčem. We can use mulch, we can cover it, and so on. Bavili jsme se o těch nejdůležitějších, jako jsou bakterie, actinomycety a houby. We talk about the most important, like bacterias, actinomycetate. Ale mnohdy se zapomíná na to. Yeah, go ahead. Pardon. A mnohdy se zapomíná na to, že v půdě jsou také viry.
Also sometimes we forgot that in the soil there are viruses also. A ty viry nejsou tak probádaný, vyskoumaný. Those viruses are not there was not big science behind those, or they are not very explored yet. Ale vědci jim dávají velký význam. But scientists gives them very important role. Mají influence. Určitě důležitou funkci. They have a really they have a important function. A mají schopnost přenášet geny z hostitele na hostitele. And it's interesting is that they have a possibility to move genes from one host to the other host. A mají významnou roli v globálních geochemických cyklech. And they have an important role in global geochemical cycles. V podstatě se podílejí na tom samém, co ty mikroorganismy. They do similar task that microorganisms. Jsou prostě v tom týmu. They are in the team of organisms. Takže bakterie. So let's go to bacteria. Rozkládají organické látky. They decompose organic matters. Anorganické látky. Anorganic matters. Anorganické látky jsou v nějakém větší sloučenině. Myslíš anorganické? Anorganic components are. Oni to rozkládají na ty jednotlivé prvky. Mm-hmm. Okay, so they break anorganic matter into smaller components. Protože ty například dusičnany nebo sírany nejsou pro rostlinu přístupné. Mm-hmm. Because some forms of nitrogen and some of forms of sulfur is not available to plant. Jak jsme si říkali, poutají ten vzdušný dusík. So they kind of extract some of them extract the nitrogen from the air. A přeměňují tu organickou látku, kterou my dodáváme do půdy. And they also change processed organic matter that we put into the ground. A to ten proces humifikace. And all is called humification process. Ty hlízkové bakterie, které poutají vzdušný dusík, mohou být Rhizobium, Azobacter. Those bacteria could be Rhizobium, Azobacteria. Enterobacter. What else? Enterobacter. Enterobacteria. Tady je obrázek, jak vypadá this is image. Hlízky. How, jako čo vyzerá? Hlízkové bakterie, ty hlízky, jak vypadá. Okay, bacteria, how they looks like? Mm-hmm, ty kuličky. Okay, those small spots you see on the image. Close to, yeah, ty větvičky, to je necelý. To jsou kořeny. Oh, those small hairs, those are roots. And takže they are bonded to bacteria. Bacteria are bonded to the roots. Takže je to určitá symbióza, která zlepšuje příjem živin a zvyšuje odolnost rostlin k suchu. So those are some symbiosis process that gets nutrients from ale také i rezistenci těch rostlin vůči patogenům. And because of that also we plants are more resistant to, against pathogens. Actinomycety rozkládají celulózu například. Actinomycetes decomposed cellulose. Takže rozkládají obtížně rozložitelné látky. So they decomposed very hard decomposed matter. A v pátek jsme se mohli dozvědět také, že mikroorganismy vytváří antibiotika. And on Friday we find out that microorganism creates also antibiotics. Takže to mají to dělají ty actinomycety. And those are done by those actinomycetes. Jako streptomycin například. Like for example streptomycin. V
Tak je to, pak jsou to mikromycety, to jsou houby. Then we have a micromycetide, those are fungi. A mají na starosti ten proces té mykorhizy. And they have a process of mycorrhizal process. Takže mykorhizní houby jsou při kořenech. Mycorrhizal are very close to the roots. Vstupují do těch kořenů. They also enter inside to the root. Dodávají rostlině ty minerální látky. Minerals. They also bring minerals to the plant. A rostlina jim za to dává organické látky. And plant just gives something in return. Díky mykorhize také rostliny mají větší přístup k živinám. Because of mycorrhizals, the plants has higher access to nutrients. A ty hyfy pronikají více do půdy, kam už kořen nedosáhne. Hyphas just goes to the places where the roots cannot go. A my jsme si říkali, že ty hyfy jsou 50 kilometrů, prostě, že je to velká plocha. It's a very, very huge net, because we talk about those 50 kilometers of netting. A takže také podporují rostliny při suchu. And because of that, they also support plants when it's a drought, when it's dry weather. A takže když víme, že ty hyfy jsou tak v prostoru. And because we know that those hyphas are very large in size. A jsou při povrchu půdy. And they are at the top of the surface. A také tvoří, pomáhají tvořit tu strukturu půdy. And they help create wood, soil structure. Tak si musíme dávat pozor na tu kultivaci. So we have to be very careful with the cultivation of the soil. A teď můžeme nastolit otázku. And now the question is, proč Pán Bůh třeba nechal sedmý rok nechat půdu v klidu? Why God advised us to leave the soil to have a rest on seventh year? Jo, jestli to třeba není také proto, aby ty mikroorganismy a houby. Yeah. So one of the explanation is that microorganisms and fungi, they just restore the fertility of land. Také jsem vám říkal, že pěstují ekologicky. I told you that I grow in according to organic standards. A organické zemědělství obecně má obvykle vyšší podíl té organické hmoty v půdě. Mm-hmm. And organic agriculture usually have higher organic level of soil. V půdě je vyšší biologická aktivita. You have higher biological activity in the soil. Lepší struktura půdy. Better soil structure. Ale tomu vždycky je nutno říci, že je to ideál. Of course we have to say that this is ideal. Ale všude theory. Hospodaří lidé. But everywhere human interacts or they do mají agriculture. Mají různé problémy a těžkosti. And they have different problems and struggles. Takže je to ideál, ale může být konvenční zemědělec, který se může o tu půdu lépe starat než ten. Mm-hmm. And sometimes this is ideal way, but sometimes agriculture who use conventional practices is sometimes better than the one in the organic gardening because of the management. Obecný princip ekologické zemědělství je the basic principle of organic agriculture is, že úrodnost a biologická aktivita půdy musí být udržována a zvyšována. That the biological activity and the fertility needs to be maintained and increased. Zeleným hnojením, zejména pěstováním leguminos. You need to use green manure, especially the one from the family of Fabaceae. A nebo zapravováním těch statkových hnojiv. Or implementing organic manure or organic matter into the soil. Takže pozitivní role organismů už známe. So we know what's the positive function of organisms. A podíváme se na to, jak podpořit mikroorganismy v půdě.
and we have to we can take a look how we can support microorganisms in the soil. That's similar like I did last New Start. Yeah, New Start. Yeah, I was talking about New Start of plants, and right now he's going to talk about New Starts of microorganisms. But we didn't talk about together. Takže ta výživa. So this is a nutrition. Takže jsme si říkali to zelené hnojení. So we talk about green manure. Hnoj. Manure from animals. Pohyb. Exercise. Mikroorganismy se v půdě pohybují tak, že se soustředí k těm kořenům. Microorganisms in the soil are moving, of course, because they get closer and closer to plants. Umožnit tím, že zapravujeme tu organickou hmotu a oni pracují a vytvoří se ta perfektní struktura půdy. And we can help it of this movement when we enter, implement organic matter into the soil, so they can process it and move it to A také je důležitá ta vláha, takže když my takhle dobře budeme dobře hospodařit i s vláhou. Mm-hmm. And because of the water is also important, if we will use these organic techniques, we can use also, will efficiently use water in the soil. Mikroorganismy v půdě se po zimě, jak se otepluje půda, tak přibližují k povrchu půdy. After winter, when the soil just thaw, a jak se ochlazuje, tak se stahují. They go up to the upper surface, and when the cold, when the weather became cold, they just move further inside. So they move. Takže they exercise. kdy já ořu, když ořu, so when I plowing the land, co nejvíce. I try to keep it as far as possible to winter time. Ze dvou důvodů. From two reasons. Bacteria. Bacteria are down. Microorganisms moved down to the lower part of ground. A myši už si vytvořili své zásoby. And mouses create their potravu. Potravy. Okay. The storage. They create their storages and. Takže obrátíme naši. So he turns the soil and damage those mouse houses. Voda. Water is also important. Takže o tom jsme se bavili také v pátek. We talk about it on Friday. Ve škole jsme se učili také to, že in school we studied. V přírodě není nic, že by byla holá půda. In school we studied that in nature there is no empty soil, bare soil. Takže Bůh to udělal tak, že jakoby automaticky zamulčoval. So God creates the land automatically that it was covered with something, anything. Takže my se snažíme mulčovat. So we try to also use mulch. Případně dáme tu netkanou textilii černou. Or we can also use raw cover, black raw cover. Snažíme se šetřit tu váhu. We try to save water by covering. Na jaře, co nejdříve na jaře, když je dobrý půdní stav, tak začneme připravovat půdu. In the springtime, there is a lot of water and good condition for growing, so we try to, in the springtime, prepare the land. Tím narušíme tu půdní vzlinavost. We cut the, how they call it, capillary a movement in the soil. A během roku také můžeme narušovat tu půdní vzlinavost. And during the year, těmi plečkami. We can cut the elevation using those tools you have on the image, on the top Pokud of the image. Pokud můžeme zavlažovat, tak můžeme zavlažit. And of course, when you have water, you can watering the land. Takže sluneční svit. Sunshine. Mikroorganismy nemají rádi sluneční svět. Microorganism doesn't like sunshine. Jsou na tom podobně jako já. They are similar like myself. A takže zase kultivace opatrně, aby jsme je nedostávali so cultivation na povrch is very shallow and careful. Aby jsme je nedostávali do té vrstvy, která rychle osychá. And so they will not, we will not move those microorganisms into the lower part, which gets dry very fast. There's a question.
A moje otázka. Uh-huh. Ja. Hovoríš, že si zakrýváš zem mulčom, že aký je to druh mulču? Ja nezakrývam. Personally, I don't cover using mulch. Väčšinou pracuji sám. Because usually I work by myself. Mulčování je o tom, že mulching mám is, čím mulčovat. You need to have a source of mulch. A mám na to prostředky. And you have also some tools to do that. Ale já dávám tu netkanou černou textilii. Yeah, when I need to do it, I use a black raw cover. Ale když jsem byl třeba vedoucím ekofarmy v Country Lifeu. When I was director of Country Life Garden. Tak tam to ty prostředky byly, takže jsme mulčovali slámu. And people and we use straw for mulching. Yeah. A v pátek jsme se dotkli, a já to taky také chci tak řešit, trávou, posekanou trávou. Yeah, and another source is grass clippings. Od lidí z vesnice. From the village, neighbors. Jim nabídnout, že když dovezou posekanou trávu, zmulčovanou, tak můžou dovést ke mně. Mm-hmm. If they want to get rid of grass, cut grass, they can bring it to him. Takže můžete jít jim, ale he wanted to try it. Yeah, he wanted to use mulčovací, pokud chceme mulčovat a potlačit plevel, tak musí být vyšší. Vyšší čo? Vyšší vrstva. Okay, so when we wanted to use mulch and we want to compress, we don't want to allow the weeds to go out, we need to have a certain height of mulch. So it needs to be thick enough. Tam byla i ta opětá orba. And again, ořeme za třeba pod mrakem. Mm-hmm. Okay, because of the sunshine, when we do plowing or cultivation, it's good to do it when it's under the cloud. Yeah, my se dotkneme toho, že můžeme, že se kultivují mikroorganismy uměle a uměle se dodávají do půdy. We can also create microorganisms artificially and bring it to the land, soil. A těmi se ta půda postříká. You just spray it on top of the surface. Ale musíte zase pod mrakem a hned to again, něčím zapravit do půdy. Again, you need to do it in a cloudy day and you need to implement into the soil immediately. Street most. So temperance. Tady street most nehrozí. It's not a threat. Většinou dodáváme méně té organické. We usually put lower amount of organic matter. Ale když i člověk bude jíst jenom rostliny, but tak se nikdy jakoby ta střídmost je pořád. Okay, so once you use those tools, you have automatically temperance. For example, when you eat plants and you feed by plants, you just cannot overeat it. It's just impossible. Walter Veit v jedné přednášce říká, že rostliny můžete sníst, kolik chcete. Dr. Veit said in one presentation that you can eat plants as much as you want. You just don't overeat it. Velkým problémem je vzduch v půdě. The biggest problem is air in the soil. Většinou je se půda utužuje těžkými stroji. Because of the compression of the soil by mechanisms, heavy machinery. Takže opatrně s pojezdy a chozením po poli. So be careful with driving through the land, through the field. Zvláště když je vlhko. Especially when it's a very wet soil. Můžete na ty chodníky nebo tak dávat ten mulč. You can implement or put mulch into this rows, for example, straw. Takže odpočinek. Okay, let's go to rest. Má otázka je. My question is. Pěstujete 6 let a 7 let, 7. rokem odpočívá půda? Do you use your land for 6 years and you let it rest on 7th? Dělá to někdo? Do you do that? Somebody? No,
one. I do that, I'm the second one. Sú rôzne spôsoby, jak to udelať, ale... There are different approaches how to do this. How to do it. Tak, odpočinek. Rest. Mikroorganizmy mohol odpočívať buď to ten 7. rok, ale oni pracují, ale je to odpočinek. Microorganisms could have a rest on 7th year. A v zimne. They work, but it's different type of rest, and they also rest in the winter. Je zima, tak oni nepracují. They don't work because they have no condition to do that. Ale když je sníh na povrchu půdy, when there is snow covered, takže je to tepelná izolace nějaká. It serves like isolation, heat isolation. Tak i pod tím sněhem mohou pracovat. They can also work under the sun, under the snow. Důvěra. Trust. Můžeme plně vložit důvěru do mikroorganismu. We can trust microorganisms. Protože Pán Bůh to stvořil. Because God creates them very good. A on to všechno zabezpečil tak, že my nemusíme nic dělat. And he managed it in such a way that we don't need to do anything. Uvozovce. Yeah. Ale ty mikroorganismy to všechno zajistí za nás. And microorganisms do almost everything for us. Výživu. Nutrition. Strukturu půdy. Structure soil, soil structure. Podporují v suchu dostatek vody. Support sufficient water during the drought. Zdraví rostlin. Nutrition for the plants. A zdraví člověka. And health of takže ta plná důvěra. So the může být i v tomto. Could be also in this. Já jsem si vždycky kladl otázku, jak to Pán Bůh udělal, když máme nedostatek vitaminu B12. How God creates organisms, how the God creates this system that we have a sufficient amount of B12. A říkal jsem si, no tak je to, ten hřích to tak narušil, že prostě so nemáme tu B12. Myself, yeah, so sin just break down the system and we don't have ale B12 now. Bakterie tvoří B12. But bacteria creates B12 vitamin. A ve Švýcarsku zjistili, in Switzerland they find out, že mikroorganismy tvoří B12. That microorganism creates B12. A ta se dostává do rostlin. This goes to plants. Takže při zdravé půdě, so when you have a healthy soil, může mít člověk i dostatek vitaminu B12. Human can have a sufficient amount of B12. My jsme se už bavili o tom, že můžeme dodávat ty mikroorganismy do půdy. We talk about this, that we can implement microorganisms into the soil. A včetně i těch, kteří poutají ten vzdušný dusík. Including those who have a capability to bound nitrogen from the air. A včetně těch ostatních mikroorganismů, bakterií, které zpřístupňují ty ostatní živiny. Including those microorganisms that make accessible nutrients for plant. Jo, jako je fosfor v rostlině. Like for example fosfor, potassium, calcium, sulfur, magnesium, iron, zinc, molybdenum, manganese. Molybden. Yeah. Je důležitý. Molybden. Molybdenum, I guess. Molybden. Yeah. Takže tady je opět jakoby propagační letáček, co když to postříkáte, co tím získáte. This is again commercial, what happens if you spray something. A je to všechno to, o čem jsme se bavili. And this is all about what we talk about. Okay. Those are like kind of substances that could be put into the soil and they bring lots of organisms. Nastává velký problém. There is a problem sometimes. Rezistence na antibiotika. That people have are resistant to antibiotics. Protože because antibiotika se dostávají do prostředí kanalizací. Antibiotics gets into the canals.
odpadní vodou. Into the sludge system. A hnojením. And when you fertilize. Od zvířat. When you fertilize land, it can also be introduced those antibiotics from animals to the land. Lidé a zvířata konzumují antibiotika. Because people and animals are the one who consume antibiotics. Ale zdravá půda. But healthy soil. S nenarušenými mikroorganismy. That has a variety of microorganisms, healthy microorganisms. A brání. Protect. Té antibiotické rezistenci. Protects against antibiotic resistance. Ale to jsme opět u toho, co jsme slyšeli v pátek od. Yeah, we are again the same topic that we already heard on Friday afternoon. Tenhle ten obrázek zjednodušeně říká to, co jsme se teď bavili. Okay, this is the image that talk about this topic. Poškozená půda neeliminuje rizikovou skupinu. Damaged soil just does not eliminate risk antibiotics, bakterii. Resistivity antibiotics in the soil. A také vidíme, že zdravá hnojená půda má více fosforu v půdě. And when you have a healthy soil, you can increase amount of phosphorus in the soil. A více dusíku. And you have also more nitrogen in the soil. Takže půdní mikroorganismy, to je poklad v zemi. Ne, dvě ty. Že půdní mikroorganismy, to je ukrytý poklad v zemi. Okay, so microorganisms, this is like a hidden treasure in the soil. A na závěr si můžete doma udělat a tady k TGM test. Okay, at the end, you can do a test even here in TGM. Bill Robertson to dělá takhle. Bill Robertson do it this way. Vezme si bavlněné trenky. You take the underwear from the wool. A zakope je do té vrstvy, kde jsou mikroorganismy. And he dig them inside the into the layer where the microorganisms are. A tu gumu nechá na vrchu, aby to bylo vidět, kde to je. And the rubber band from the underwear he keeps up on top so he can see it where it is. A nechá je tam 5 týdnů. And he uses 5 weeks of activity. A tady je výsledek. And here is the result. Mikroorganismy rozkládají tu celulózu. Microorganisms decompose cellulose. A pak můžete vidět, jestli máte dostatek mikroorganismů. And then you can see if you have enough microorganisms, which is on the right side, or not enough on the left. Takže já vám děkuji za pozornost. So thank you very much for your attention. And if you have any questions, yeah, there is a question. V teple, ako hlboko žijú anaerobné, tie, čo majú vzduch, baktérie, ako dlho, teda ako hlboko žijú. The question was how deep anaerobic bacteria lives in the soil, what's the depth? Tak, jakoby, když bych o tom přemýšlel, nikdy jsem o tom nepřemýšlel, jestli jak hluboko, ale podle té tabulky. I didn't think about it exactly in numbers. Ty mikroorganismy jsou až v metru třeba. But microorganisms could be down to 1 meter deep. A pokud je tam vzduch. And if there is air. Tak by tam mohly být. There could be also microorganisms. So. Spíš si kladu otázku, so proč. The question is. Čemu tě vedla tahle otázka? Question is why did you ask this question? Because you have a bacteria that requires oxygen and those who does not require. Pretože sú baktérie, ktoré majú a tie, ktoré nemajú baktérie. Teda majú radi vzduch a tie, ktoré nemajú radi vzduch. Preto sa to pýtam. Aerobní baktérie logicky budú tam, kde ten vzduch je. Aerobic bacteria will be in a top layer, of course. A anaerobní budú tam, kde je více vlhkosti. And anaerobic bacteria will be
in the place where it is much more moist and less air. Ale my se staráme o ty aerobní. But we take care of aerobic bacteria. Které jsou pod povrchem. That are under the surface. A tam dole už nic neovlivníme. And we cannot do anything with those that are much in deeper depth. Může to říct. Okay. Nebo so, yeah, obecně. Můžeme rastě, a taky jsme se bavili u stolu. Mm-hmm. We talk about jak rozdušnit půdu do větší hloubky. How to aerate the soil into higher depth. No, protože je třeba utužená. Because it's compacted tak sometimes. Tak jsou takové půdní podrývače, které mají jenom takovou jehlu. There are some kind of tools that you can use it. Those are like a a narušují to podorníči. And they just nic kind of nepřeklápí they don't to. They don't turns they do not turn soil upside down, but they just kind of scratch it into very high depth, something like 50-60 centimeters. And it also breaks the compaction of the cell if you have it, and also aerates those deep layer of the soil. So this could help to increase aerobic bacteria even in higher depths. If you have very heavy soil and it's compact, if you use something like this. If you have very heavy soil and it's compact, and you can use the fork, yeah, like this. If you just loosen it, is that enough? Yeah. Keď ju len tak len uvoľní, že či to stačí. If you loosen it, it's okay to use the fork. For loosening the soil. Když se podívám na nějaký zahradnický video z Ukrajiny. When I take a look at the gardening video from Ukraine. Kde je perfektní půda. Where is perfect soil. Tady je taky dobrá půda. This is also good soil. A oni mají jediný problém, aby nezapomněli nasadit semena. They have only problem that they not to forget to put seeds into the soil. Jo, tak pak by oni mají takový jakoby vidle, they have a special že to takhle kytří. Special fork that to, they aerate the soil. Je to jakoby rýč. It's like zapichne. It's like a fork. You just step it on it. A to se takhle. And with the double fork you just break the soil. In this manner. No, takový zjednodušený. Very simply one. Ale trošku v těžší půdě. In heavy soil. To neuděláte. Yeah, it's very hard to do it. Vlastně? I have such tool. I made one for myself, and I have a very heavy clay soil. I can use it maybe for 10-12 centimeters. Takže zase jsme se bavili, že půda je složena písek a jíl. We talk about that soil is made of soil of clay and sand. Těžší půda více písku a pak můžeme. If you have a heavy clay soil, then you can add sand and then you can use the fork to a co nejvíce organické. And lots of organic matter and then you can use the fork just to aerate the soil. Ale stačilo by to. But yeah, it could be it's sufficient. This is sufficient. And if you have many rocks in the soil. And the question is the question is if you have a very rocky soil and what about the weeds that goes underneath the this layer. Takže otázka je, že čo keď máš kamenistú zem a čo v prípade ak je tam veľmi ilovitá, teda je tam korene sú tam týchto buriny a tie idú vlastne pod tou vrstvou tých toho rýla. Ako sa toho zbavíš? Či to nie je problém? Jak se zbavím čeho? Tej buriny, asi píroviny, lebo tá zvykne ísť hluboko. Jo. A než to neodstraníš burinu týmto. Čím menší zahrádka, the smaller garden, tím je těžší mechanicky zničit plevel. It's much, much harder to mechanically damage, remove the weeds. Ale pokud
Když je zase malá, můžeme ručně vytrhovat. But if this is small enough, we can use it hands and just pick with the hands. Aby nevytvořila zásobní látky. So it doesn't create surroundings for. Znemožnili jsme ji přezimovat. And we can kind of cut the process and get over winter in the soil to survive in over the winter in the soil. Na těžší půdě je to. When you have a heavy clay soil, těžší. It's much, much harder. Na pcháč. What is, co je to? Pcháč. Rastlina, zvěra. Jo, no, rastlina, no. To je pír? Ne. Pcháč je, že má takový ostný nástěch. Ah, the thistle. The plant, the wheat that it has thorns and it grows everywhere. Thistles, yeah. So thistles. Na něho se může použít. You can use it for the thistles, the fork. Teď mi to vypadlo, je to houbovitá choroba. Ah, you can use some kind of fungi disease for the thistle. Spory se, a ona to zničí. So those spores of the fungi can damage the thistle. Když se podíváte někdy na ten pcháč, tak má na spodu listu takové kupky hnědé. If you take a look at the thistle, it has some na koreň? Na listech. If you take a look at from the bottom of the thistle, it has some spots on from the bottom. A ta rostlina se zničí. And this plant just died because of this fungi. A toho je využíváno v ekologickém zemědělství. This is used in organic gardening. Existuje takový preparát, and there is some kind of something you can buy and use it for thistle. A pír. Agropyrum repens. The wheat that is looks like grass and has lots of sprouts. Okay. Hej, že má taký bielý a ružový kvet. Všade sa to ťahá. Taká ťahavá rastlina je to. Jo, svlačec. Svlačec, yeah. The question is about the wheat. No, no. That is kind of whining everywhere. Jo, white and purple flowers. To je taky těžký. This is also very hard to remove. On má ten kořen ještě tak. The root is very spiral shape in the ground. Ale kultivaci by se to mělo. But when you cultivate often you can damage it. I think we can leave questions for next for private conversation because we are further in time and we need to start another. Okay. Máme sice do večera plno času, ale ještě tady Fero má přednášku. We have plenty of time. Yeah, afternoon during the lunch time. Yeah. Individuálně můžeme. Yeah. Já bych chtěl poděkovat Rastovi. I'd like to thank Rasto. Překlad není jednoduchý, protože já mluvím česky. Easy, he spoke in Czech language. On slovenský. I'm Slovak. A je to určitý. There is a little bit different sometimes. Těžší situace, takže mu děkujeme. A Rastě poděkuje Pánu Bohu. And I will thanks to God also. So let's pray. Dear Jesus, we are so grateful that you gave us another information, how you create this world and how it works in the soil using your blessed created microorganisms and fungi. We'd like to ask you for wisdom how to take care of our land that it will be flourish, it will flourish and bring purpose for which you created. We would like to give ourselves, our lives into your hands and please lead us so we can glorify you with our gardens, with our lives, and we can glorify you when we meet our neighbors and customers. Amen. Okay, I think we will have no space for any break, and I would like to invite František to front. And I think you need a computer. Okay, so we will have a break because we need to bring a computer for him.